Milí přátelé, já vám moc děkuji, že jste vytvořili tenhle večer, děkuji moc panelistům a já bych vás na závěr poprosil o jednu jedinou myšlenku, 3 věty. Co je ta myšlenka, kterou vy si dnes odnášíte, nejvíc s váma třeba zarezonovala, nebo byste ji prostě chtěli nakonec vyslovit do vzduchu? Jedna pro vás nejdůležitější věc, kterou vy byste vlastně za sebe to téma nějak shrnuli, nebo vám prostě přijde, že tohle je podstatné. Jsme lidé. Děkuji. No, já jsem si neodnes jednu myšlenku, já jsem si jich odnes hodně. Jsem si tady zase popsal papír s myšlenek, takže já odcházím rozhodně obohacen. I jak z toho, co tady zaznělo od ostatních panelistů, tak i teda z publika. No. A vlastně děkuji všem, že mi připomněli některé věci, protože když jsem sem přicházel, tak jsem vlastně měl něco v hlavě, ale teď jako se mi to hrozně... Možná. Vypadá to tak podle toho, jak mluvím. Tak jo, ale možná jo, možná. To Sokratovský. Je to Sokratovský, vím, že nevím nic, ale ne, tak děkuji za ty podněty, mě zejména vlastně třeba ten motiv té solidarity a toho bratrství a tak dále, jo, který je nějakým rozvinutím té myšlenky, té humanity pro mě třeba byl důležitý motiv, který si odnáším a zároveň teda jako si hlavně odnáším pocit, že máme spoustu úkolů všichni, takže na tom dále pracujeme. Děkuji, Pavel Kosatík. Tak mě bylo dobře s váma, děkuji pěkně a vyplýváme z toho, že v tom světě české skepse jde hlavně o to nebát se odvahy. Nebát se, nelhat, nekrást a víc číst Masaryka. Přátelé, hezký večer.